Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je po strašně dlouhé době líčení. Už jsem chtěla strašně moc něco natočit takhle. No a když je teda to jaro, tak už jsem chtěla natočit něco v takových jako jarních barvách, takže jsem zvolila teda mentolovou. Takže jsou to tyhle ty mentolové oči, je to úplně jednoduchý, je to takový na každodenní nošení a je to takový odvlášení právě s tou mentolovou barvou, že ona právě strašně hezky jako otevře oči. Takže to se mi docela jako líbí, že ty oči to fakt jako tak jako rozhářilo. A zároveň jsem zkoušela dneska i takový nový věcičky, které jsem si koupila v drogerce. Takže uvidíte, jak jsem s nima spokojená v průběhu videa, co jsem teda zkoušela. 4 nové věci, které jsem si teda koupila. Takže já doufám, že se vám video bude líbit a pokud chcete vidět tohleto líčení, můžete koukat dál. Tak já dneska začnu zase make-upem, jako vždycky, a dneska budu poprvé zkoušet tady tenhle ten Lasting Finish od Rimmelu. Mám ho v odstínu z toho Ivory, což by mělo být asi nejsvětlejší, co jsem teda jako mohla sehnat. Takže snad bude OK, no uvidíme. Jak mi bude sedět, bojím se, trošku. Ne, ten bude dobrý, ten je úplně v pohodě. Paráda. A na to si vezmu tady tenhle ten Hakuro H50S. No, kreje krásně a udělal i takovou fakt hezkou pleť. A vypadá hodně přirozeně. Oh, jak jsem se probrala. Pod oči si dám ještě tenhle ten korektor Matte Perfection od Rimmelu. No a celý obličej zafixuju tímhletím pudrem od Essence, tím transparentním. A na to si vezmu tady tenhle štětec na pudr od Zoevy. Tak, vezmu si bronzer od NYC, tady tenhleten. A vykonturuju teda s tímhletím štětcem od Makeup Revolution. A to je Pro CFP01. A jako tvářenku použiju tuhletu taky od Makeup Revolution v odstínu Loved Me The Best. To je úplně nádherná. A vždycky ji vytahuju právě takhle na jaře. Ona je taková strašně hezká a má hezký shimmer. Tohle je štětec od Rival de Loop Young a je úplně super na tvářenku. I když je na pudr. Vezmu si rozjasňovač od Freedom, tady tenhle ten v odstínu Ambient. Je takovej studený růžový, takže se hodí teďka právě, vždycky ho používám v zimě. Protože na léto mi přijde takový moc studený, to v létě používám radši takový ty zlatavější. A na to si vezmu tady tenhle ten štětec od Ebelinu, který je na tvářenku. Tak, jdeme na oči a já dneska budu používat tuhletu dlouho nepoužívanou paletku od Zoevy, což je 96 palet. To byla moje první paletka vůbec. A má takový tak krásný barvičky právě. No, takový jarní právě, no. Já se vezmu tady nějakou z těch hnědavých tónů a tu nanesu teda do záhybu oka. Se vezmu nějakou tu nejsvětlejší a vezmu si na to tady tenhle štěteček od Essence Eye Blender. Teď se vezmu už nějakou takovou tmavší hnědou a smíchám ji tady s tou oranžovější.
a zase do záhybu oka. Teď si vezmu tuhle tu krásnou mentolovou barvičku a nanesu ji teda přes celý víčko. No a na spodní waterline použiju tuhle tu tušku od Trendy Dab, tady tu mentolovou v odstínu 0,60. A na spodní linku zase nanesu nějakou tu hnědou s tou oranžovou, jak jsme dávali nahoru. A já dneska poprvé použiju tyhle ty linky od Catrice. Tak jsem zvědavá, jaký budou. Doufám, že dobrý. No a kreslí se s nima úplně božský, takovejhle tenoučkej štěteček. A je fakt úplně bomba. Tak, jdu na řasenku a dneska poprvé taky mám novou, použiju tohletu od Catrice Glam & Doll, nějakou na objem. Tak jsem taky zvědavá, jaká bude. Kartáček má takovej zajímavý. No tak takhle dlouhý řasy jsem snad ještě s žádnou řasinkou neměla, tak ta je úplně peckovní. Wow. Fakt úplně skvělá, tak s tý jsem nadšená. I z těch linek, paráda. Co pak nám tomu chybí? Ano, obočí, nemám obočí, takže pročešu. A vezmu si paletku od Freedomu, tady tuhletu. Tuto. A tenhle tmavej stín. A ještě zafixuju tím gelem. No a teď už jenom mrtěnka a já použiju zase poprvé tuhletu od Freedom v odstínu 104 Wildflower. Je to takováhle krásná růžovoučka. Taková jarní. A ne, na ruce právě vypadala strašně hezky, tak uvidíme i, že jestli je na rtech. Ne, tak na rtech opravdu ne. Barva hezká, ale... Co to dělá? Ježiši. Fuj, tady byl teda. Barva je nádherná, ale sakra, to je strašná rtěnka. I o to jsem celou lepší. Já vám ukážu schválně, co to dělá. Ono takhle není vidět, ale... Ono je takový divně suchý a hnusný, zaliza to do vrásek takový... Tak ta teda vůbec hezká není a nosit ji asi nebudu, protože vypadá fakt otřesně. A ta kamera to nedokáže vzít, jak hnusná je na rtech. Jak kdybych si jako nikdy nedělala peeling na rtech, jak kdybych měla úplně šupiny.
Takhle je barva hezká, tak tomu líčení je dobrý. No a tohle už je teda celý líčení, takový jarní, tak už v jarních barvách. Já doufám, že se vám video líbilo, že zase po dlouhé době dobrá změna, že jsem zase udělala nějaký líčení, mě už to docela i chybělo, prostě takhle něco jako natočit. No, takže já se těším, že se udělám nějaký další videa, mějte se krásně a ahoj!